Když sa Pavouk s Mandeliňákem vzbudili, bylo už slunce hodne vysoko a i všechny vietve už stačili uschnúť, takže to už na nich neklouzalo. Mandeliňáka samozrejme hned zajímalo, jestli Pavouk niekoho našel. Tak mu vše povykládal. Počkej, prerušil ho Mandeliňák ve vyprávení, když sa Pavouk zmínil, že videl takovú divnú kupku listí. Tebe vôbec nenapadlo, že pod tou kopou mohli byť schovaní? Brovci sa vždy tak maskujú a schovávajú, jak sú v nebezpečí. To museli byť určite oni. Pavouk se zastydel, že ho to nenapadlo a hneď sa zhodli, že sa tam pújdou podívať. Cestou sa Mandeliniak trochu vlekl oproti Pavoukovi, ale ten poskakoval všude kolem a sledoval situáciu na zemi, takže si moc ani nevšímal vlekoucího se mandeliňáka. Konečne sa dostali na to místo, kde Pavouk videl tú podivnou hromadu listí. Jenže tá už byla rozházená a už z hora bylo vidieť, že sa pod ní nikto neschováva. Bylo jasné, že pokud tam byli, tak už odešli, ale aspoň mieli nejakou stopu. Pavouk pak proskákal rýchle celé okolí a zistil, že po mravencích není ani stopy. A tak mohol konečne mandeliňák slézť dolu, aby mohli napredovať rýchlej. Mandeliňákovi to oči vidne sviečilo víc na zemi, kde sa pohyboval o hodne rýchlejšie a Pavouk jen poskakoval nad ním, odkud měl dobrý výhled. Jejich kamarádi, ktoré hledali, putovali zatím smieren k vesnici a tešili sa už konečne domov. Jen občas si některý povzdechl, že neví, co je s pavoukem a mandeliňákem a proto se často některý ohlížel v naději, že je uvidí. Jenže nikoho pořád nevideli a tak kráčeli dál a dál. Po dlouhém pochodu už byli všichni unaveni a tak se rozhodli, že se zastaví a odpočinou si. Vždyť už byl skoro podvečer a domů by stejně dnes nedošli. A tak si řekli, že zastaví a přenocují tam, kde zústali. Tak sa rozdelili, aby niekteří poschánili jídlo a druzí zastavili provizorný přístrešek, aby sa im dobře nocovalo. Ve vesnici všichni koukali zviedave na Tesaříka, cože to vymyslel. Dokonce i druhý Tesařík byl překvapen, že jeho kamaráda nieco takového napadlo a taky čekal zvědavě, co z něj vyleze. No, začal tesařík, iste ste si všimli, jak dlouho to slimejšom trvalo, než ten jeden stomek prohryzali. Tak co kdyby sme im kolem toho prohryzaného stonku postavili dokola spoustu ďalších a nahoře je posvazovali. Tak budou muset prohryzať všechny, než se dostanou k tomu pravému. A to im zabere tolik času, že to ani nestihnou. Doteď sme byli rozhodnutí staviť každý den jeden nový domek tým brovkúm, ktorým slimejší domek zbourají. No tak teď budeme stavieť ohrady kolem stonku. A když je to odradí, tak môžeme zase staviť domky. Brovci sa zatvážili všichni strašne dôležite a zamýšľene, Jenže každému bylo jasné, že by stejne nikto nic lepší nevymyslel a tak sa po dlouhém přemýšlení nakonec zhodli, že je to dobrý nápad a bez nejakého zdržování sa pustili do práce. Jedni zvlákali veľké stonky z okolí a druzí je stavili. Tesaříci je pak vysoko mimo dosah Slimejšu svazovali dokupy, aby drželi všechny spolu a tvořili jeden pevný a hrubý slov. Bylo to snad i míň práce, než stavieť nový domek. A tak bylo, co nevidieť, hotovo. Všichni byli rádi, že zás nieco vymysleli. Jen Mandelinková tak nejak s vierou koukala na to, že by zás mela ísť s detmi nahoru. Co když to slimejší zboží? pak? Jenže na to nikto nemyslel. Každý vieril, že našli dobré řešení a že s tým si slimejší neporadí jen tak. Snad proto byla celá vesnice na nohou už brzo ráno, všichni za znapietem očekávaní, co bude a jak sa slimejší zachovají. Nikto nemohol ani odhadnúť, jestli sa pustí do zesíleného stonku s mandelinčím domkem anebo jen zas proválcují ďalší z domku. Nikto si nemohol byť ničím istý. A tak byli všichni ve střehu, a zazien vyčkávali sledujíc všechno skrz malé okénka ve svých domečcích. Ku podivu i naši cestovatelé si přivstali. Asi se už tak tešili, že už se dnes dostanou konečne domů a tak se jaksi instinktívne probudili docela brzo. Sice ešte nevylezli z pelíčku, ale už se probouzeli. Bylo im tam piekne teploučko a pohodlne a tak se ešte aspoň chvíľku provalovali ale nošili. Už, už se chystali, že pomalu vylezou, když v tom se ozval strašný řev. Stávat, ospalci! Brouky až tak nadhodilo, ale hned si uviedomili, jak moc im už tento předtím tolik nesnášený skřekot chybiel. Áno, uhodli ste. Vždyť nikdo jiný neuměl tak příšerně řvát po ránu, jako jejich dobrý kamarád Pavouk. Když si to uvědomili, tak okamžite na radostnení vyskákali a koukali, kde pak je ten uržvanec. Ten se právě spouštěl těsně vedle nich. Ani snad nemusím říkať, co pak následovalo. Všichni už dobře známe, jak se brouci vítají jasne, že sa to neobešlo bez nadšeného skákání, žrvaní, objímaní a smíchu. Jen roháčice tam stála opodál a i když mela taký úsmiev na tváři a taky se tešila, nevítala se, protože se s Pavoukem vlastne ešte neznala osobne, i když jen díky nemu unikla ze zajetí ravencu. Jen čekala, až se uklidní a pak podešla k Pavoukovi a bez slova ho taky objala. Když měli zvítání za sebou, zajímali se, co je s mandeliňákem. Ale Pavouk jim vysvětlil, že ešte spí jen kousek odtuď a tak se po chvíli vybrali pro nej, aby už byli zase všichni pohromade. Ostatní se zatím rozběhli nazbírať nejakou snídaní, aby se posílili před posledním úsekem cesty a samozřejmě, že čekali s jídlem na ty dva. No a když se Pavlov vrátil konečně s Mandeliňákem, tak se to samozřejmě zás neobešlo bez vítací ceremonie. Takže opět všichni skákali, rvali, objímali se a smáli. Pak se všichni usadili kolem hromádky čerstvého listí a dali se do chroupání, přičem se samozřejmě překřikovali, protože každý chtěl hned první povyprávět své zážitky. Zatímco byli títo kamarádi v takové pohode, ve vesnici to byl pravý opak. Slimejši si dávali sice na čas, ale všichni už je znali a viedeli, že oni přijdou. Je nikdo neviedel, odkud. Tak pořád na piate hlídali a hledeli jednou na tú a pak zas na druhou stranu. Najednou to však přišlo a opět se ti slizovni rozdelili a vyvalili se najednou ze dvou stranu houští jen zapraštilo a byli tady. Nejdříve se hrnuli k stonku Mandelinkové. Tady se trochu zarazili, když viděli to překvapení, které jim brouci nachystali. Trochu to zkoušeli roztrhnout a rozbourat, jenže tentokrát si tesaříci dali záležet a nahoře to svázali skutečně pevně. Slimenši rychle pochopili, že by im to trvalo hodne dlouho, než by to všechno prokousali. Tak si zase chvíli niečo šeptali a pritom občas otočili niekterou z okokovlí, aby skontrolovali okolí. Pak sa zrejme dohodli, pretože sa najednou otočili a rozjeli sa smerom k domečkům. Brúci jen odhadovali, ke ktorému sa rozhodli, ale najednou sa rozdelili a každý jel na inú stranu. Každý, kto miel domek v jednom nebo v druhém smeru, rýchle vybehnul ven a utíkal do bezpečnej vzdálenosti. Pak už jen bezmocne sledovali, jak sa im bortí ich malé domečky. Slimejši si zrejme řekli, že když nemohou zbourať domek na stonku, tak za to zbourají hned dva domky na zemi. Takže je provalcovali a ako predtým to udelali dôkladne, tedy ze dvou domkú zbyli jen trosky. Když oba dokončili, co chteli, tak už ani nic neříkali. Bylo jasné, co tím chceli říct. A tak se jen majestátne odslizili späť do houští, aby si zas sami pohledali něco dobré k snídaní. Hned potom, jak se slimejší odslizili pryč za hustý porost, všichni brouci se okamžite zbiehli a bez váhání se pustili do práce. Tesaříci vybírali vhodný pevný stonek trávy, na kterém postaví ďalší domek a ostatní zatím hledali a zvlákali materiál na stavbu. Tentokrát byl zválcován domek Nosálových a tak se Nosál samozrejme zajímal, co a jak. Domlouval sa s Tesaříky, co a jak by tam chcel mít. No a samozrejme, že chcel taký mústek k těm dvema domkům. Tady Tesaříky napadlo, že když takto provážou všechny domky s lavičkami, tak to bude pak nakonec jedna pevná stavba, které už jen tak slimejšine neublíží. Všichni pracovali s chutí, pretože nikto neviedel, komu z nich budou stavieť domek zítra. A to budou potrebovať taky pomoc. A tak sa snažili. Díky tomu bola stavba hotová a sluničko bylo ešte pořád vysoko. Hosálovi byli nadšení a samozrejme, že se po práci vykoulela koule vína, všichni si posedali a veselé hodovali. Hostina byla v plném proudu a brouci živie diskutovali o všem možném. Jak už to býva u brouku, všichni křičeli zas jeden přes druhého. Kto je nezná, by si myslel, že se snad hádají. Ale my už dobře víme, že to oni proste jen tak diskutují, baví se, když je im dobře a veselo. Sluníčko se už blížilo k obzoru, když najednou tú veselou sešlost prerušilo nieco, co im už všem hodne chybielo. Hej, tak vy se tu takto nadspávate a my nic? V první chvíli všichni zmkli, když se přes celou vesnici rozléhal ten strašný skřekot. Ale to je na chvíľku. Jednež si všichni uviedomili, ktože to tak najednou rve, ako šílený. No kdo asi? Jasne, že pavouk. Ale to už se spoušťa z výšky rovno medzi překvapené brovky. Jejda, to bylo radostivé ve vesnici. A skúste uhodnou, co se pak odehrávalo. No jasne, ako pokaždé. Okamžite spustili strašne nadšený hřev a jekot, každý zas poskakoval radosti, všichni se tlačili, aby mohli taky obejmout toho užvaného chluponožce. Ten si to samozrejme pořádne užíval, možná i proto, že viedel, že zítra už ho budou všichni zas proklínat, jak by on mohol za to, že sa mu chce vždy ráno tak zvať. A tak sa zasmáli, poskakovali a ani si nevšimli, že je všechny z povzdáli sleduje skupinka trolku. Hej, a my sme vzduch nebo co? To už začval Mandeliniak, ktorý sa už nemohol dívať na to, jak všichni skáčovien kolem pavouka, Ale nemusel sa báť, že by byl nejak ošizen. Když ho uvidela Mandelinková a všetky detičky, tak si hned mohol taky užívať, že to vítání ani neustál a svalil se na zem, kde ho zavalili radostné mandelinčata. Pak se však všichni trochu zarazili, někteří sa až vylekali. Mysleli si, že vidí ducha roháče, o kterém byli přesvědčeni, že už je dávno po něm. Pavouk se však nezdržel a zažval na ně. Jo, vy ty kadlovci krovkatí, je to náš roháč a živý a s kamarádkou roháčici. Malouk byl rád, že byl první, kto im to řekl a vôbec mu nevadilo, že všichni roháče vidí a teda im nemusel nič říkat. Takže sa už brouci jen rozdelili, jak kdo mohol a objímali mali jednou toho a hned za druhého. Bylo že to ale veľké vítání ve vesnici, jaké už dlouho nezažili a tak sa nemôžeme ani diviť, že sa najednou v ten deň vykoulela už druhá koulevína. Všichni si zposedali posedali kolem hromady jídla a i když už niekteří chceli jít po svém, tak teď už bylo vše inak. Každému bylo jasné, že to bude dlouhý večer. Cestovatele sa schutí dali do jídla, měli už pořádný hlad a u toho taky povídali a jasne, že zas jeden přes druhého, pretože každý chcel vyprávieť co nejvíc. Ale broukum to vůbec nevadilo. Tien s vyvalenými očami poslouchali to dobrodružné vyprávění a jen občas niektorý vykřikl od rozrušení. Taky toho dosť zažili za tú krátkou dobu a teda bylo co vyprávět. Vyprávění bylo najlepším, když najednou roháč vystrašením vyskočil a zažval Pozor, srší sú tady! V první chvíli sa všichni vylekali, jenže pak zistili, že roháč jen uviděl jejich nového obyvatele sršne. Našťastie sa im podařilo roháče sklidniť dříve, než ho mohol sevřiť medzi své mocné rohy. A tak i brouci z vesnice mieli co vyprávieť, a nejen o sršňovi, ale hlavne o slimejších. Vtedy sa všichni zviedavie zadívali na cestovatele, protože už netrpielivie čekali odpoveď na tú otázku. Jak se zbaviť slimejšu? Podejť by ne, všichni sme už na to zviedaví a čekáme a čekáme. Ale co už, když sme čekali doteď, tak si počkáme ešte do příšte. Dobrou noc!